Ale co se nás co to je? Sorry, to byl agent. No, jaký sorry? Ježišma. Dáte srandu. To jsem vles. Znova, proběhněte se krásně. Tak to jsem nezažil. Jeden. Chytl zloděje, stráž. Kdo jste kdo? Ukradli mi moje penízky, moje zlaté penízky. To jsem mohl skrýt, nej tamhle, anebo tady. Kam běžet? Kam neběžet? Fuj, proč nás tam pustil? Ta ruka. Ne, to už neběhejte, ježišmarja, my se tam tady unavená, nevím, jestli byste na tohle.